Zdravím, tady Fasion CZ, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát jsem se rozhodl udělat tutoriál na Audacity, jak tady vidíte. Je to můj první tutoriál, takže number one. Nebudu to teda prodlužovat, jdem na to. Dáte si slunečnici.cz, tam si dáte tu Audacity normálně, jdeme takhle to. A stáhnout. Čím asi to Audacity je, to je na úpravu zvuku. Můžete nahrát zvuk, upravovat zvuk. Je toho víc. Je to i v češtině, takže to je dobrý. A tak nejde. Plochu si to dáme. Asi si říkáte, že se tam nahrávám zvuk, nahrávám ho přes Camtasia Studio. Jako tohle video nahrávám přes ten zvuk. Ta vizuální stránku. To video taky nahrávám přes Camtasia Studio. Tam to i následně upravuju a tak dále. Když to otevřeme. Nevím, tak je to velice jednoduché. No, vidíte, máte teď nabíjí jazyků. Samozřejmě mám češtinu. Mám nějaký blamboli, no. Tak kam si to chcete uložit, já si mám uložím jinam. To je, jestli chcete. Jo, to je udělat na ploše, jako tu ikonu. Tady to nevím, to radši dát nebudu. To je co je setovat něco. Tak to je všechno. Ty by se nám to Audacity mělo otevřít. Jo, no. Tak. Samozřejmě takhle ten dialog. Tomu to je jedno. Tak takhle to vypadá. Tam o tom, že to nahrát zvuk, dát tam zní stopy, z něj upravovat efekty. Třeba se nám udělat takhle potom, to bych mohl udělat tuto, ale jak se udělá to, jak máte třeba v televizi nějaký zprostý slovo a on to jakoby vypipnou, ten zvuk udělat, se dá udělat. Tohle tom. Ale já bych tady, ještě budete asi potřebovat k tomu takový kodek, abyste to mohli ukládat v MP3C. Takže si něco otevřu. No, za tohle. Já takhle mám co se to nahrává, ten, co se chcete upravit, písničku, cokoliv, v MP3C. Akorát. Je to trošku zdlouhavý. No, je celkem rychlý.
Tak máte tu stopu toho té písničky, dvě chybku si tak to maňu slyšíte. A potom myslím, že můžeme pěvat takhle. A je ty kondy o to. Já to uložit v jiném formátu. Se jako uloží. No, třeba na plochu. Necháme to. Nic neděláte. A? Ano. Dobré, potřebujete ten formát, ten P3, no. Ten soubor, něco. Já teď nevím, jestli mám. A nebo ne. Tak tím musím stáhnout. Co to? Tak já to zkusím najít, myslím, že dám střih. Potom vám to ukážu. Tak jsem to už konečně našel. Dáte to tady u toho dáte stáhnout. Mám to takhle najde stránku, kde mám na to o tom, jak je takhle něco jako Wikipedie. Co musím dá přeložit, ale tady kliknete na tohle. Stránka, že tohle, dáte znova. Už jsem trošku předběh. Předtím. A ty dáte tohleto. A budu vám to si měl stáhnout. Tak dám to se na plochu. Se otevřeme. Tak to měl všechno, teď by to mělo jít uložit. No, vidíte, už to jde. Teď, když je to takhle další, tak vám to bude to se generovat, vám to ukáže. To bude jak dlouho zhruba trvat. No. Takhle, to by bylo asi teda všechno pro toto video. Jestli chcete potom ten tutorial na to, jak se dělá ten zvuk, to takzvané vypípání, ten zvuk, tak se o to napište. Na to, že to je můj první tutorial, tak si myslím, že to je celkem dobrý až na ten zádrhel, že se nemohl najít ten kodek, nebo že se nebo součást toho Audacity, aby to šlo uložit do MP3. To mi snad prominete. No, tak to bylo pro toto video vše.